teď řekni. Mlha přede mnou, mlha za mnou. Mlha přede mnou, mlha za mnou. A teď to řekni ještě jednou. Mlha přede mnou, mlha za mnou. Ale dobře si pamatuj, do půlnoci musíš být doma, ať se děje, co se děje. A teď už pospěš, kočár čeká. Děkuji ti, holoubku.